Ano, dobrý den, zdravíme vás. Teď je 6 minut po 10. hodině. Tím hostem ve vysílání víkendového radiožurnálu je veterinář pan doktor Roman Skala. Vítám vás tady. Dobrý den. Přeji, dobrý den. Já musím říct, že vy jste veterinářem 21 let. Ze začátku jste měl takovou tu všeobecnou praxi, ale potom jste se profiloval směrem k ortopedii a chirurgii. Momentálně je to asi tak 80% celé vaší náplně, tak o tom si budeme povídat. Ve volném čase v rámci možností dlouhý triatlon, plavání, koloběh a předtím jste chodil a lezl po horách. Předtím to znamená, než jste se šťastně oženil a splodil dvě děti, kterým je teď 12 a 15 let. Je to tak, přesně, ano. Nedočetla jsem se ale nikde, kolik máte psů v rodině, anebo zvířat. Překvapivě nemám ani jednoho psa. Takže z důvodu časových. Práci si domů nenosíte. Ale mám tři kočky, máme krajtu, máme rybičky a ptáčky, takže v zásadě toho dost. Doma je živo. Živo bývá i ke konci roku a na začátku roku. Pravda je, že už je to tak trošku s křížkem po funuse bavit se o tom, jestli psovi dávat před Silvestrem dělbuchy, ale i tak v té souvislosti mě napadá, jaké jsou nejčastější problémy, vlastně, se kterými po tom novém roce se setkáváte. To znamená, že mě zajímá, jestli i u zvířat je něco, jako je posttraumatický šok. Já se domnívám, že dlouhodobé dopady těch dělbuchů, toho rachotu v souvislosti se Silvestrem příliš vážné u psů nejsou. Tam je problém vysloveně v ten den, kdy už mnohdy od pozdního odpoledne se ozývají rány a ten pes na to vůbec není adaptovaný, není na to zvyklý, protože běžně to neslýchá. A samozřejmě okolo té půlnoci, tam je to opravdu to graduje a skutečně někteří psi jsou na to velmi citliví, protože oni jsou úplně zmatení, oni vlastně nevědí, co se děje a nedokáží se s tím vyrovnat, nedokáží se to racionálně vysvětlit. To znamená, že skutečně u některých psů nastává až taková panika, hysterie, klepou se a skutečně se bojí, ale na druhé straně potom, když už se z toho vyspí, tak si myslím, že většina psů už druhý den je normální. Ovšem, samozřejmě, pokud jsou tam nějaké dozvuky, typově ještě někdo dostřeluje petardy, které mu zbyly, tak se mu to může částečně vracet, to je pravda. Ten strach a stres, které to zvíře prožívá, jak s ním máme pracovat? A to už se pomalu dostávám k tomu vašemu oboru, a to je ortopedie, chirurgie. Když psa něco bolí dlouhodobě, má ten problém, cítí ten strach, cítí nějakou paniku, že s ním něco je? Já se domnívám, že je to ve dvou rovinách. Jednak je to záležitost určitého vnímání fyzické bolesti, tak jako u člověka, to je samozřejmě pravdou. Na druhé straně psi fyzickou bolest vnímají, bych řekl, výrazně lépe než my lidé. Tam je teda výhodou, že oni mají ještě pořád hodně, tak bych, pudové jednání a geneticky jsou nastavení na to, že tu bolest méně vnímají, méně ji potom i projevují. Druhá věc je dlouhodobý stres, který souvisí ale částečně s tím vztahem s člověkem, protože pes vlastně tu svoji nemoc nebo ten svůj problém nevnímá racionálně jako my, to znamená, on o tom nepřemýšlí, takže co bude, až tady nebudu, nebo co bude, až na tom budu hůř a co ty ostatní. On vnímá situaci teď a tady a myslím si, že dost často na něj právě ti lidé, páničci, ta rodina přenáší svým způsobem ten svůj stres spojený s tím, že se o něj bojí a že se o něj starají. A samozřejmě ten dopad na psa je právě v té rovině, kdy ten pes má velmi vyvinutý šestý smysl a tuší, že se něco děje. Tuší, že něco špatně, ale přitom vlastně úplně přesně neví, o co jde. Když jsme se bavili před malou chvílí, že zvířata mají takový ten šestý smysl a v podstatě, i když jsou nemocní, tak tu svoji nemoc nějak neprožívají, prostě vědí, že je tam nějaké fyzické omezení, ale mnohdy my jako páničci jim dokážeme do té hlavičky vsunout cosi. Co se tak jako nejčastěji potom s tím zvířetem děje? Jak ten jeho šestý smysl reaguje na tu naší přehnanou péči možná? Mnohdy i někdy výrazný pláč, který samozřejmě to zvíře musí vnímat a vnímá. No, zjednodušeně řečeno se vlastně to zvíře vynervuje. Ono se dostane do fáze, kdy ví, že je to špatně, nebo něco je špatně, ví, že se to týká jeho, ale vlastně přesně neví, co se děje. Ono v podstatě ve zkrácené formě, já to denně vídám před operacemi, které provádím, kdy vlastně mi tam přichází vynervovaní majitelé s vynervovanými psy a kočkami, protože ten člověk už 3 dny předtím na tu operaci myslí, den předtím už je z toho úplně
pryč a na toho psa se ta nervozita přenáší. On ví, že když se jede na veterinu, tak je něco špatně samozřejmě, takže skutečně tohle na něj působí velmi negativně. Na druhé straně, jak už jsme zmínili, to vlastně dostávání se z toho stresu je u psů, řekl bych, výrazně jednodušší než u člověka, protože my si ten stres v sobě neseme daleko déle, zpátky se k tomu vracíme a pořád řešíme to, co bude. Zatímco ten pes tohle vůbec tak nevnímá. Je to v podstatě jako u malých dětí. Malé dítě vám u doktora stropí scénu, pláče a za 2 hodiny doma je úplně v pořádku, hraje si a nic mu není. A úplně podobné je to u psa. Takže přistupovat ke psovi v tomhle směru, v podstatě pokud má někdo děti, tak si to dokáže trošičku lépe přeložit. Jako k malému dítěti, zhruba ve věku 2 let, tak je na tom přibližně mentálně pes, řekněme. A tím pádem, kdo má schopnost se trošičku přetvařovat, ale řekněme, že to musí být důvěryhodné přetvařování před tím psem, tak hrát, jako by se nic hrozného nedělo, nastolit klid a ten pes vám to možná zbaští. Možná zbaští, ale dá se to naučit, to nejde. Nedá, když je někdo nervák, myslím teď člověk, tak bude nervák vždycky a ten pes mu to neuvěří, protože ten 6. smysl u ní funguje daleko lépe než u nás, takže oni se nedají oblafnout zdaleka tak snadno jako člověk. Možná to bude znít příliš smutně, ale je to záležitost, která je každodenní vlastně u vás na operačním sále a to jsou výkony, které souvisejí i s nádory, která zvířata mají, jsou stejně nebezpečné jako u lidí, ale dají se léčit. Tak mě zajímá, jaké metody vlastně dnešní veterinární medicína už dokáže nabídnout a nabízí, co dokáže zachránit, co třeba na začátku před těma 21 lety, když vy jste začínal, bylo bohým snem. Principiálně základem onkologie, a myslím, že u člověka je to naprosto stejné, onkologická chirurgie. To znamená, pokud máme primární nádor, ložisko, což je většina typů zhoubných nádorů, je odstranitelných, tak se taky potřeba odstranit z těla ven. To je v principu logická věc. Pokud odstraníte primární ložisko, tak potom snižujete riziko potom dalších komplikací ve smyslu metastáz. To je jedna věc. Druhá věc potom už jsou ty návazné terapie, kde u lidí je ta léčba v tomhle směru daleko kvalitnější nebo rozvinutější a ten důvod je velmi prozaický a to jsou peníze. Ty finance, které do toho jdou, jsou daleko většími, protože u pejsků, u koček hradíte všechno v podstatě ze své kapsy, tak ta léčba nemůže být právě z těchto důvodů tak kvalitní. Ale jsme schopni nabídnout chemoterapii, jsme schopni nabídnout imunoterapii, je možné samozřejmě, ale to už je hodně, bych řekl, omezené, zajistit i ozařování, ale tam skutečně ta dostupnost i finanční náročnost je velká. Kdy to má smysl, když v průměru vezmeme, že se ten pes dožívá průměr je 15 let, pane doktore? No, průměr 12. není 15 let, to spíš méně, je to samozřejmě závislosti na plemeni, ale plus minus 12 let, 13 let možná je teď průměr. Smysl to má, to je trošku filozofická otázka, protože čistě medicínsky, pokud zase se budeme bavit o lidech, tak tam se léčit ten člověk více či méně musí. Ukážu to na příkladu, když mi umíral pes, blízcí mi říkali utrať ho a kup si nového. A já jsem říkala, ale to je moje první dítě, to já přece nemůžu udělat. No, vy si musíte v tomhletom směru, a tam si myslím, že je velmi důležitá komunikace s tím lékařem, říct právě s tím lékařem, jaká je podle něj prognóza. Samozřejmě už dneska se dá dohledat i spousta dat na internetu, spousta informací, ale vždycky je nejdůležitější podle mě s veterinářem, kterému důvěřujete, si to probrat a říct si, co pro vás má smysl. Jednak ve smyslu časovém, protože samozřejmě ta chirurgie, ta doplňková léčba má efekt, ale má ho úměrně kratší v délce věku psa. Ono totiž i průběh těch zhoubných onemocnění je o něco rychlejší u psů. A další věc je právě ta finanční náročnost, takže vy si prostě musíte dát do poměru cenu a výkon, tak jako je to u všech jiných oblastí a i když to zní možná ošklivě, tak prostě v některých případech je ta cena moc vysoká. Když se bavíme o těch problémech, které sebou nesou onkologické zátěže u psů, tak u fenek jsou to asi zejména nádory mléčné žlázy. Kolik procent týdně nebo měsíčně právě operuje tenhle ten zdravotní problém? Já bych řekl, že obecně gynekologické problémy u fen jsou velmi časté ve vyšším věku nad 7-8 let. Proč k ním dochází, pane doktore? No, je to poměrně jednoduché. Dnes už se dávno ví, že je to dané tím, že feny, pokud nejsou kastrované,
To znamená, normálně cyklují a zároveň nemají pravidelně štěňata. To bych asi vypíchnul, že nestačí mít jednou štěňata. No právě, to je ten nejrozšířenější mýtus. Ano, každá paní v parku vám řekne, že když bude mít jednou štěňátka, takže to bude v pořádku. Ne, nebude to v pořádku. Je to v podstatě úplně stejná situace, jako kdyby ty štěňata neměla. Takže je to právě proto, že ten cyklus probíhá tak říkajíc na prázdno. A vlastně tam se významným způsobem zvyšuje riziko gynekologických potíží, typově nejenom onkologických, ale taky zánětlivých, jako jsou záněty dělohy. A právě ty nádory mléčné žlázy zejména jsou velmi, velmi časté. Ono je totiž cyklus, pohlavní cyklus u masožravců, není zdaleka to samé, co u jiných živočišných druhů, včetně lidí, takže tam skutečně ten pohlavní cyklus probíhá jenom z důvodu rozmnožování. Probíhá, nakonec to většina lidí ví, že fena vám cykluje přibližně dvakrát ročně, a pokud není nakrytá alespoň jednou ročně, tak ten cyklus je v podstatě abnormální, defektní a to právě vede k vyšším rizikům ve vyšším věku. Kdy tedy odstranit to prsní žlázu? Prsní žláza se neodstraňuje preventivně samozřejmě. Preventivní zákrok by měla být ta kastrace. Tu bych v zásadě u fen doporučil, u fen i u koček, tedy tam to je velmi obdobné. Čím dříve, tím lépe. Tam skutečně platí časová závislost. Mimo jiné, pokud se kastrace provádí v časném věku, to znamená buď před nebo po prvním hárání, tak snižujete riziko vzniku nádoru mléčné žlázy na úplně minimální hodnoty, okolo 1%, zatímco každé další hárání to riziko zvyšuje. Ta mléčná žláza samotná se odstraní potom v momentě, když nám na ní naroste jeden nebo více nádorů. Když jich je víc, to znamená? Když jich je víc, tak samozřejmě preferujeme odstranění celé mléčné lišty, takzvaně. To znamená té jedné strany mléčné žlázy. Pokud je na obou stranách, lze udělat i oboustrannou operaci. Pokud je tam jeden nádor, tak je to potom na dohodě s tím majitelem, s tím klientem, jak on to preferuje. Já osobně teda preferuji spíš tu rozsáhlejší operaci z důvodu preventivních, protože pokud uděláte operaci rozsáhlejší, pak výrazně snižujete riziko, že se vám to vrátí. U psa mnohdy si všimneme nějaké bulky, ale nemusíme si ji všimnout, protože mnohdy ta bulka je schovaná na místě, kam běžně nesaháme. Tak jak bychom měli preventivně vyšetřovat svého psa? V principu ten běžný kontakt se psem, fyzický kontakt, aspekční, to znamená pohledový, stačí. Tam není důvod každý týden, 14 dní psa nějak zvlášť prohmatávat, ale pokud ho hladím, češu, umeju ho, jakkoliv s ním komunikuji a všimnu si něčeho, co tam dřív nebylo, najednou je to abnormální, tak samozřejmě je vždycky lepší zajít k veterináři. Ne každá bulka znamená nádor a spousta těch bulek je v podstatě banálních záležitostí, různé cysty nebo tukové útvary, ale tam se dá udělat i takové, řekněme, preventivní orientační cytologické vyšetření, které je poměrně jednoduché, relativně dost nám řekne a na základě něj jsme potom schopni se rozhodovat, jestli operovat nebo jestli to můžeme nechat. Nádor jako takový, je to věc, při které asi páníček, když mu řeknete tohle slovo, že má jeho pes nebo kočka nádor, asi znejistí a vyvolá to takovou tu paniku, o které jsme se také zmiňovali, ale ono to asi není pokaždé fatální. Tak jak se dělí ty nádory, kdybychom opravdu už měli třeba trošku té paniky si dovolit? To pravda, že ta panika tam u slova nádor nastává vždycky, ale zdaleka ne každý nádor je nádorem nebezpečným. To slovo nádor znamená, řekněme, zjednodušeně něco, co v těle nebo na těle narostlo navíc, nepatří to tam. Nádory se v globále dají dělit podle různých kritérií, ale to nejdůležitější a nejzajímavější pro běžného člověka je nádor zhoubný versus nezhoubný. Pak samozřejmě záleží, z jaké tkáně, z jakého typu tkáně vyrůstá. To se velmi liší právě podle typu postiženého orgánu, například u té mléčné žlázy, kterou jsme zmiňovali, tak tam je to procento zhoubných versus nezhoubných nádorů přibližně 50-50, čili máme šanci přibližně 1:1, že by ten nádor nemusel být a priori zhoubný. Tu zhoubnost nebo nezhoubnost nám potom řekne až histologie, to znamená vyšetření, které se dělá v laboratoři a které už potom je schopno nám v řadě případů i specifikovat nejenom, jestli je zhoubný a nebo nezhoubný, ale také v případě zhoubného nádoru, jak je agresivní, jak se ho máme bát.
To znamená, částečně nám to řekne, jaká je tam dlouhodobá prognóza, protože jsou nádory, které jsou extrémně agresivní, zmíním bych třeba s osteosarkom, což je zhoubný nádor kosti u psů, mimořádně agresivní, jeden z nejhorších, prakticky nevylečitelný. A pak jsou nádory zhoubné, například u mléčné žlázy, prosté karcinomy mléčné žlázy, které zdaleka nebývají tak agresivní a v řadě případů pouhá chirurgie dokáže být zcela kurativní, to znamená, že tu fenku vyléčíme. No a když se nepodaří ta léčba a je to ten horší případ toho nádoru, tak jak vypadá vaše psychologická pomoc majitelům umírajícího zvířete? Ono záleží samozřejmě, v jaké fázi to zvíře je. Ze začátku provádíme buď léčbu paliativní, to znamená pomocnou na zmírnění těch nepříjemných příznaků, například analgetika. No a pokud už jsme opravdu ve fázi, kdy už to zvířátko schází výrazně, už ta kvalita života je velmi špatná a víme, že nemáme možnost už ho dál vyléčit, to znamená zpravidla jsou tam metastázy a ten pacient se cítí špatně, tak pak přichází samozřejmě čas na eutanazii, což je u zvířat naštěstí legální možnost. Ta možnost musí být zvažována vždycky v součinnosti veterinárního lékaře plus toho majitele zvířete. Co řeknete paničce, která řekne, dejte nám ještě týden, dejte nám ještě měsíc? Já jim teoreticky můžu dát, kolik chtějí, protože já nemůžu být té na ně z právního hlediska, který by jim vytrhnul zvíře a uspal ho. Ale já jsem zvyklý z pravidla se svými klienty tuhle tu možnost probírat už trochu dopředu, protože domnívám se, že je velmi důležité, aby se na to člověk mentálně připravil. Není správné dlouho mlžit, nic neříkat a pak najednou oznámit, že je konec a musíme to co nejrychleji skončit. To s tím se velmi špatně srovnává, takže je správné, podle mě je správné, když o tom člověk ví včas, dokáže si to v hlavě trošičku srovnat a ví, co chce. Samozřejmě tak jako v jiných oblastech člověk, který má představu, co si představuje, co chce a ví, jaká by měla být další cesta toho zvířete podle něj, tak s ním je dohoda samozřejmě jednodušší. Pak jsou klienti, se kterými je to složitější. Zvládají to spíš starší nebo mladší ročníky? Já bych řekl, že to lépe zvládají starší ročníky, tam je to zpravidla dáno životní zkušeností. Prostě ten člověk už má za sebou něco, už zažil mnoho úmrtí ve své rodině, ve svém okolí a přijímá, byť je to jeho celoživotní partner, mnohdy jediný partner to zvíře, tak přijímá tu jeho smrt tak říkajíc normálně, protože je to pro něj vlastně přirozené. Některé mladší ročníky to příliš nezvládají. Jak dlouho v průměru trvá třeba operace, kdy se teď zaměříme na takové to nejčastější postižení velkých plemen a to je problém a deformita kloubů, ať už kolene nebo kyčle? Těch problémů je celá řada, takže se to nedá úplně zjednodušit, ale ty jednodušší operace trvají řádově desítky minut, 30-40 minut, když to jde velmi dobře, ty nejsložitější, tam se pohybujeme až 2,5, někdy i trošičku déle, 2,5 hodiny někdy déle, ale v průměru si myslím, že většina běžných zákroků i ortopedických se vejde do hodiny nebo je okolo hodiny. Bavím se nejenom o vadách, deformitách, jak jste zmínila, těch vrozených vadách nebo dědičných vadách, i o traumatologických problémech, jako jsou zlomeniny nebo ruptury vazů právě. A právě traumatologie, je to obor, který se teď nejvíce začal rozvíjet? Nebo? Já si myslím, že tohle je obor rozvinutý dostatečně dlouho, už poměrně dlouhou dobu. Oni se samozřejmě objevují různé technické novinky, ale jsou to z mého pohledu spíš drobnosti. To bychom zacházeli asi do podrobností, protože to jsou spíš technikálie. My se bavíme o materiálech, o různých implantátech, které se používají u zvířat nově, ale principy té léčby zůstávají hodně podobné, už dá se říct desítky let. Vždycky jde o to, aby jsme dosáhli, speciálně u traumatologie, to znamená právě u těch zlomenin, aby jsme dosáhli dostatečné stability, ale zároveň příliš nepoškodili tkáň, kterou operujeme. To znamená, vy musíte vybalancovat, řekněme, že to zjednoduší množství materiálu, které do toho místa vpravíte, aby to bylo pevné, ale zároveň ho nesmíte přehnat, protože byste poškodili měkké tkáně, tím pádem zhoršili krvení a tím pádem zhoršili potom hojení. Takže není to čistá truhlařina, je to něco mezi truhlařinou a biologií, kdy se vlastně snažíte spojit pevně materiály
tak, aby fungovaly, ale aby pak mohly i srůst, protože my v podstatě to, co tam aplikujeme, jakýkoliv umělý materiál, tak v drtivé většině případů slouží dočasně. Čili ono to není založené na tom, že by ty umělé materiály. No, potom to srůstá, hojí se to. My v podstatě, já vždycky klientům říkám, a to není přehnaná nebo falešná skromnost, ale já říkám, že my tak trošku přicmrdáváme přírodě v tom smyslu, že my se snažíme odvést kvalitně práci v rámci možností, ale potom už je to na tom organismu, čili my v podstatě vytváříme jenom podmínky pro to, aby se ten organismus pochlapil a zahojil to, co se poškodilo. Čím lépe to my uděláme, tím větší je šance, že se to zahojí, ale bohužel těch faktorů, které to ovlivňují, je víc, není to jenom ta naše práce, ale jsou to právě i schopnosti organismu hojení a v neposlední řadě i spolupráce toho páníčka, protože ta pooperační péče je tam dost klíčová. Kde dělají nejčastější chyby, že tomu zvířeti už chtějí ulevit, už mu chtějí jakoby dopřát? Ano, víceméně ano. Takový ty bohorovní pohodáři, kdy si řeknou, hele, on už je v pohodě, on už po dvou týdnech chodí a vlastně už mu nic moc není, tak ho budeme trochu víc pouštět, on ten doktor zbytečně přehání, tak bohužel to dost často dopadá, takže potom se to zbortí a nefunguje to, musí se to buď reoperovat nebo řešit jiným způsobem, takže ano. Ptá se vás posluchačka, pane doktore, na fibrosarkom u koček, respektive bulky v podkoží, jak je rozpoznat a jaké jsou možnosti léčby? Gabriela, děkuji. Fibrosarkom koček je, nebo hlavně býval velmi častým nádorem. V posledních letech si troufám tvrdit, že už na ústupu. On se dával do souvislosti s očkováním, některými očkovacími látkami, zejména očkováním na vsteklinu nebo kočičí leukémii, ale může vzniknout i po jakémkoliv jiném lokálním podráždění v podkoží. Já jsem ho například zažil po vpíchnutí třísky do podkoží, okolo té třísky vyrostl právě fibrosarkom. Dá se najít i pod jinými názvy, jako postinjekční sarkom nebo maligní fibrozní histiocytom, a je to nádor, který vzniká v podkoží, to znamená, je to bulka, která je vyhmatatelná poměrně snadno v oblasti zpravidla zad nebo boků u koček. U psů se nevyskytuje přesně v téhle histologické specifikaci, on tam existují samozřejmě sarkomy, ale to, co se posluchačka ptá, tak je určitě ten kočičí takzvaně postinjekční. Poznat se dá definitivně až histologicky. My můžeme vyslovit na něj podezření na základě lokalizace, na základě vzhledu, na základě cytologického vyšetření, které jsem zmiňoval, ale definitivně se dá ta diagnóza stanovit až po té, co se chirurgicky odstraní a pošle se na histologické vyšetření. Čili léčba je jednoznačně chirurgická, je tam nutná dost agresivní nebo radikální excize do širokého okolí, a zpravidla to ještě u nás doplňujeme o imunoterapii. Ta léčba je potom relativně úspěšná, ale ty nádory mají velmi vysokou míru recidiv v tom místě, kde rostly. To znamená, oni jsou lokálně invazivní. Oni málo kdy, téměř nikdy nevytváří vzdálené distantní metastázy, ale je tam extrémně častá recidiva v tom místě nebo v okolí té původní operační rány. To zní až děsivě. Jo, ono i u lidí, tenhle ten typ sarkomu je a bohužel i u lidí i po kvalitně provedené chirurgii někdy po ozáření se ty nádory mají tendenci vracet, takže vypadá to, jako kdyby tam byla jakási v úvozovkách tkáňová paměť, kdy ty nádorové buňky se tam znova a znova v tom místě objevují. Ještě jsem se vás chtěla zeptat na kloubní náhrady, to už je taková špičková chirurgie, provádí se? Je to otázka posledních let. Už jsme začali provádět před několika lety náhrady kyčelních kloubů psů. Tam je to z důvodu zpravidla těžké artrózy. Nejčastější diagnóza je dysplazie kyčelních kloubů. To je taková ta dědičně podmíněná vada kyčelních kloubů, kdy jsou deformované a potom ta artróza se s věkem stává velmi bolestivou a podobně jako u člověka jiné řešení než kloubní náhrada neexistuje. Takže už jsme schopni u psů provádět kloubní náhrady, ta úspěšnost je taky poměrně vysoká a řekl bych, že ty klinické výsledky jsou velmi dobré, protože ten pes skutečně ožije velmi výrazně pohybově. Takže, ano. V jakém věku toho psa se většinou? Tam musí být dospělý, to je jediné omezení, ta kostra už musí být dorostlá v podstatě, ale technicky se to dá udělat od roku věku, v podstatě až do 15 let, byť samozřejmě u 14-letého psa velkého plemena už asi nikdo nebude provádět kloubní náhradu, takže pokud mám psa s těžkou artrózou,
a kyčelních kloubů a nemám úplně hluboko do kapsy, tak lze se pro tu náhradu rozhodnout. Ale na vás zdraví a ptá se, že má fenku, která poprvé hárá a stojí před rozhodnutím, jestli nechat vykastrovat potom či ne, že jí lidé říkají, že po kastraci fenky mění povahu, mají tendenci přibírat na váze, tak vás jako praktika se ptá, jestli ta obava je opodstatněná. Tak když zase navážeme na to, co říkají ty paní, které společně venčí fenky v parku. Takzvaná parková univerzita. Já bych řekl z praxe, je fakt, že tendenci přibírat tam je a to se dá velmi snadno řešit tím, kolik toho sním. To je velmi jednoduché, protože my máme klíče od lednice a od špajzu, takže ten pes se nenakrmí. Ta fena, pokud ji vykastrujeme, tak skutečně má trošku vyšší tendenci ukládat tuk. Je to jako žena po přechodu, to znamená velmi podobné problémy, ale na druhé straně, pokud se sníží energetický příjem, tak logicky ta fena nepřibere. Takže drtivá většina fen, u kterých si to člověk uvědomí včas, tak prostě nepřibere, protože krmí rozumně. Změna povahy u fen je extrémně výjimečná. Já bych řekl, že to se skoro nevyskytuje. U psů ano, po kastraci, u psů samců, ale u fenek jsou agresivnější, jsou klidnější a někdy jsou až apatičtější. V některých případech není to naštěstí vždycky, ale u některých psů se to projeví dost výrazně, zatímco u fen ty změny jsou minimální až nulové z mého pohledu. Ještě taková filozofičtější otázka, jak prožívají psy odchod svého pána? No, to je vážně na úrovni psychologické a filozofické, nicméně je to samozřejmě velmi individuální. Jsou psi, kteří jsou extrémně přizpůsobiví a částečně to je plemená záležitost, si troufám tvrdit. A když nejsou navázaní na toho pánička dramaticky, tak se dá říct, že ten odchod snesou poměrně dobře, protože tam, kde je teplo, někdo je pohladí, dá jim nažrat, jim je dobře, ale pak jsou psi, kteří se skutečně psychicky trošku zhroutí a například se dokážou velmi výrazně navázat na zbylého člena rodiny nebo mají delší dobu problémy a vyžaduje to u nich řádově třeba několik měsíců zvykání si. Já moc děkuji za návštěvu. Naším dnešním hostem byl veterinář Roman Skala, který odpovídal i na vaše otázky. Děkuji moc. Naschledanou. Já děkuji za pozvání a naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.